No, ty jedu 4 Tady se půl. tam nedá sem do toho, tam může být. Jo, vlastně, dá, jo. Pojď, nějaký zaber. Aby jí mohl ještě dát, víš? No, aby je mohla dát. Jo, aby, no. Docvakni je, pojď. Pojď! Kájo, jeď! Zaber, Kájo! Zase si vozí na zádech tu, co předtím, ty jo. To je ta stejná, jak se jí držela. Jeď, Kájo! Slyšel svítu? Že trenér, víš, že to už na mě valí. Mělo by se snažit dojet tu druhou, ta odpadává, ty jo. Ona si bude hlídat to svý třetí místečko, ty jo. Jeď, Kájo! Tam ty vozí na hřbetě. Třetí, no. Tak aspoň třetí je jo, super. Ale.